Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videjka. Dneska jsme tu na Leaveu, server pro začátečníky, takže dneska si zkusíme zahrát Skywars bez toho, aby jsme měli armor. Takže jdem na to. A já bych si zahrál Teams of Two. Protože tak já si trochu zahrajem s teammatem. Teammate má rád, že má dobrýho hráče. No jako jak říkám, prostě pro začátečníky, pro začátečníky to, no, já už ani nic neumím vyslovit. Je to pro začátečníky server, power, beru power, tak dál. Hello. Dobrý. Zatím máme dobrý věci. Hodně, ale nemáme meč, že ano. To je hlavní věc. Potřebuju taky i nějaký bloky. Tam si natěžím. Pojď. Těž. A z bloků mi zatím vystačí. Už tam došáhnu, ale já opravdu potřebuju. Už snad skočím. Poskočím. Tak ještě tady někdo nebyl na středu, koukám. Sakra, kurňa. Ne! Já jsem říkal vlastně bez armoru, no jo. Pardon, to jsem trochu nedomyslel. Ale jako tady ty Skywars jsou fakt otřesný. Na Leaveu. Helejme se. Pum. Knockback. Dobrý. Snowballava. Toto. Elitru nemůžu, bohužel. Protože, že ano, tady to nic nefunguje. No vlastně bez armor, ten mi je úplně k ničemu. No, ne. Ale stejně jako, jo, vlastně mám 2 životy, no jo, já jsem úplně zapomněl. Tady na té mapě mám 2 životy, protože tahle je fakt hrozná, ano. No, ale už jdeme na střed. Chvilku tady budem. To je nějaká kosmická loď, jo. To teda doufám. Sakra. Dobrý. Ne. Ty vogo. Ještě, že to tady bylo takhle zabezpečit.
tyhle věci jsou fakt užitečný, to teda vidím. Hele, sekiru enchantuju, jo, sekiru, musím enchantovat. Diamant, beru. O, co to je? Power punch. No dobrý. Lapis, potřebuju lapis. XP botly taky. No, tady jsem ještě nebyl. Jo, lapis. Pojď, dělej, už tady jde týpek. Aha, tak pojď sem, no. Kamone. Tak to bude velmi obtížné, sakra. No. Budeme hrát zase. Ach jo, no nevadí. Škoda. Tam bychom si mohli zahrát za odměnu Bed Wars, jestli to vůbec stihnu. Nevím, jestli to je úplně nejlepší, ale doufám, že to vyhraju, ale doufám, že jsem fakt vymyslel dobrý nápad pro vás natočit. Z toho video jsem natočil taky podle nějakého youtubera, už to hodně lidí natáčelo taky. Hodně lidí. Co je? Co je? Co je? Lag. No tak to asi nedohrajem to, no. Bohužel to nemůžem dohrát, protože tady se to hrozně laguje nějak. Tady je někdo Ital a Mozekos Inego, hej, yes me. Jo, tady jsou taky dobrý týpci. Tak si zahrajeme Chaos mod. Sakra. A byl bych moc rád, kdybyste dali odběr. Moc mi to pomůže, snažíme se dosáhnout 10 000 odběratelů. Napište do komentářů, jaký videjko byste chtěli, o čem, a hlavně napište do komentářů, jaký server byste si se mnou chtěli zahrát. A potkáte mě buď na MC Rybaři nebo na Hypixelu. Taky často hraju na Cubecraftu, hodně teďkon hraju, a na Livebootu občas, když se chci rozehrát. No ale já už to nebudu kecávat a my jdem hrát. Jo, tahle mapa, jopí. Yes. 4, 5. Dobrý. Tady vlastně můžeme kupovat rovnou. 32, OK, dobrá, pohoda. Jdem na to. Týpek je blbej. Já vlastně tady... Ty vole! Já jsem debil. Doufám, že to tam dostaví týpek. Týpek staví jako život, ty vogo. Tak dám aspoň jeden kill. Protože tady jsou hodně slabí hráči. Jestli slyšíte moje klikání, tak
napište dolů do komentářů 1. Dělej stav. Beru. Tak hoši, pojďte. A nic nevidím, sakra. Pojď. Ale tady je týpek. Nazdarek. Nazdar. Dobrý den. Ty vogo. Tady mám megálně dobrý věcičky, nechci o ně přijít. A hlavně mám debilní resource pack. Vanilla RTX. Ne, škoda. No víceméně tohle je hrůza. Jako velmi násobná hrůza. On mě ostavil. To nikdo neostavil postel. Kamu, kdo by staví postel, sakra? Tak já asi ne. Já mám hodně málo rozumu. Hodně málo. Máme aspoň 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4. 3-4 kilo. A sakra. Sakra. S Bohem. Tebe nechci. A nechci, že to získají modrý. No tak. Ty vogo. Tak týpci, na za odměnu, že se odvážíte. Ty vogo, tady týpci pořádně jedou, ale. Tak pojď. Kam? Pardon. Promiň. Já nic, já být muzikant. No tak ty taky? Pojď no. Tak pojď. Si na mě pojď no, konino. Ty vogo. Jsem jim dal. Ty vogo, ne. Tolik nechci. Uplavu vám. Ale jinak, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Rozhodně dejte like a odběr, to už jsem vám říkal. Snažíme se dosáhnout 10 000, to už jsem vám taky doufám říkal. A čus.